A uklízíš? Jo. Já jo. vysávám. Jo? Sedíš na, sedíš na tom vysávačí, robotický. Takhle. Tak takhle jsme v podstatě k němu kdysi přišli. Jsme si tak nějak doma řekli, kdo, co budeme dělat. Na mě bylo to vysávání, tak jsem koupil ten robotický vysavač a vysávám každý večer, ale já tady vysávám. Přes noc. Uklidím. Jo. Ne, tak, ale, ale, jinak jako nějak jsme si to poděli. Samozřejmě většinu úklidů, která jako má na, na, na hrubu manželka za to, že tady se nebrodíme, nebrodíme blátem a prachem, určitě může teda hlavně ona. Jo, no, jako vozíš, dohači, ale... děti, vozíš děti do školy? Jo, jo, jasně. Jo? Jasně, Kdo by je tam odvesinej. No, že Martina, ne? Jo, no tak, tak já jedu do Plzní, do práce, že jo, takže většinu jako vezu po cestě. Uh, mě by, uh, protože proč se na to ptám, jo? já musím se přiznat, že trošičku se ztrácím v tom, vlastně, jaká by měla být role toho chlapa v té domácnosti. Jo? Protože když vezmu takový ten klasický archetyp, žena by měla být v domácnosti uplotný, a starat se teda o tu domácnost, uklízet, o děti a tak dále. A chlap jenom, která chodí do práce, vydělává ty peníze a zajišťuje tu rodinu. Večer, když přijde, tak chce mít uklízeno, navaříno, prostě sednout k televizi třeba nebo něco, já nevím, a prostě nic, nic nedělá. Už nemá energii, jo? A teoreticky jako být dobře, takhle to chápu, když ta žena třeba nemusí chodit do práce. Buď když je na mateřský, anebo je opravdu žena v domácnosti a vybralo si to, tak to třeba dobře dokážu pochopit. Trošku vlastně mě pak, jakoby, trošku mě pak přechá, jako mi nedokážu pochopit tu situaci, když se žena vrací do práce a pořád je na ní vlastně vyvíjen ten stejný ten stejný tlak, že i přesto, že chodí do práce a taky vydělává peníze, tak by stále měla zvládat i tu domácnost. Chlap je přece prostě unavený. Jo. A nechci znít jako feminista, nebo něco, jo? ale... Uh a mě já vlastně v tomhle se moc nevyznám, protože, protože já tak to vlastně nastavený nejsem. Je to ale taky tím, že samozřejmě jsem z rozvedený rodiny a prostě bydlel jsem jenom se ženskýma samýma, protože všichni chlapi buď umřeli nebo utekli v mé rodině a tak prostě jsem byl zvyklý nějak jako vidět, že ty ženský něco dělá, a uklízí a vaří a to, tak jsem se naučil vařit, uklízet a prostě nedělá mě problém vařit, uvařit, nedělá mě problém si sám udělat večeři. Já jsem zjistil, že spoustu chlapů si neumí udělat večeři. Nebo neumí. Já ne, tady otázky si neumí nebo nechtějí, jo. Ale jako, že prostě já, když přijdu domů třeba později nebo něco, tak, tak si prostě udělám sám večeři, protože já vím, že ty žena má prostě s tím, že jo, s dětma tohle domácnost po práci a podobně, tak si udělám sám. Nebo když mám čas, tak pomůžu, já nevím, vynést koš, uklidit prostě, já nevím, na, odvést auto do servisu nebo umít auto, nebo prostě ně, nějak to rozdělný něco dělá chlap, něco dělá žena. Když ten chlap to nechce dělat, pak je otázka, měl by třeba zajistit tu klizečku nebo něco. A mě by zajímalo tvůj pohled uh, jako. Co by vlastně ten chlap všechno v té domácnosti, teda když třeba není uklízečka nebo nevydělává se tolik peněz, aby se zaplatila zahradnice, uklizečka, a kuchař a tak dále, co by ten chlap vlastně měl všechno dělat a co, si, co je vlastně podle tebe normální? Kde je vlastně nějaká ta hranice té normálnosti, co by vlastně měl prostě dělat. Pro mě musím říct, že mě hrozně prostě serou ti chlapy, kteří prostě nejsou schopni ani odnést tu skleničku do té nebo teda vzít jednou za čas ten vysavač a vysát, nebo odvez děti do školy, nebo něco a tak vlastně všechno. Přijde mně, že se všechno prostě háže na ty ženský a ten chlap přijde odpoledne a Cíl, už po mně nic nechtějí. A ta ženská musí kmitat vlastně až jako do večera. Trošku mě to mrzí, je to i způsobený tím, že prostě máma musela kmitat tím, že prostě byla samoživitelka, ale jak to vidíš ty? Tak já jsem asi byl ten typ, co o něm jako mluvíš, teda ten dlouhý roky a moje žena můj obdiv, že to teda se mnou jako vydržela a vytrpěla a asi teda jí za to nemůžu být dostatečně nikdy vděčen, protože to se mnou vytrpěla teda spoustu. A mám teda furt pocit, že trpěla ona hlavně se mnou, teda jako, než, jako se s Tak o, jak je zlatá, no. O, ale musím říct, že jako i jsme došli prostě na nějaký hrany prostě, kdy už to třeba jako nešlo jako dál a a tam se nějaké věci prostě začaly jako lámat. Museli se zlomit jako primárně jako u mě. Nějaké jako vnitřní myšlenkové prostě nastavení toho takového toho mačovského pohledu, jak si popsal prostě, že já jsem tady muž a kolem mě se jako všechno točí. A já teda jako mluvím z vlastního pohledu, jako to asi vždycky by měla říct jako i ta druhá strana, ale musím říct, že dneska vlastně je pro mě ta manželka vlastně zároveň jako nejlepším kamarádem a, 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 a vlastně se k ní tak jako snažím chovat. že Je, je pro mě jako partnerem, že není pro mě jako housekeeperem, prostě není pro mě uklízečkou s benefitama prostě, kterou bych si doma jako vydržoval. Je jako rovnoceným partnerem a je pro mě rovnoceným partnerem i v držbě toho našeho majetku, že? Ona je 50% vlastní veškerého našeho majetku, protože prostě majetek jsme budovali společně. Takže paradoxně ona je vlastně tou bohatší tady, protože ještě nějaký majetek zdědila, já jsem teda nedědil, takže já jsem ten chudák vlastně teda, jsem teda, v té hodině, tak jako... Nestěžuj si. Držet dubu a krok. Takže, takže... věřím, že je ten náš jako přístup takový jako partnerský v tom, že hodně těch věcí sdílíme, o hodně těch věcech jako diskutujeme a musím říct, že jsem se naučil respektovat i její názor, protože často teda vydám to teda vydám i u klientů, že prostě ten názor toho většinou teda muže, je takový, že on řekne a ta, ta, žena se nechce moc jako zapojovat, ne, nepotřebuje o tom nic moc vědět, třeba o těch investicích a oni kolikát jich chtějí, ale jako ty chlapy, a oni nemají jako zájem se o to moc jako zajímat, tak dá, tak, tak, my třeba tohle hodně jako spolu sdílíme, mluvíme i o tom jako majetku, vlastně i z pohledu toho majetku se já starám o nějakou část majetku, starám se třeba o jako moji firmu nebo na, jako firmu, o, o, o investičního firmu, starám se o investice naší kapitálový, manželka se, se stará třeba o jako její podnikání a stará se o, stará nemovitosti naše, do to zase já jí vůbec jako nemluvím a nekecám prostě jako ona mě teda nemluví o těch cených papíru, ale sdílíme to spolu, takže tak jako s našimi klientama si na kvartální bázi vždycky připravujeme kvartální report, sedneme si na to a řekneme si prostě, jo, tak je to takhle, vyhnulo se to takhle, máme tam teď tolik a tak dále. A já doufám, že i v té domácnosti teda jako jsem pořád teda chlad, takže je to takový jako občas se mi to musí říct prostě, že už teda třeba ty koše teda už opravdu se tam to moc jako do toho koše mačká a i když se to mačká, tak to padá kolem, Takový ten klasický chlap, a ještě se tam leze. Přesně. Jsme ekologický, ne, nebudem to plnit prostě, my jsme ty igelitky tam furt spali okolo, jo. Takže, ale třeba o ty koše teda se, se, třeba starám já prostě, jo, vážím tříděný odpad, že vážím to do popelnice. Ten, pak třeba my to hodně se snažíme i děti zapojovat, takže takové jako věci, že jednou za a teď nevím z jakou frekvencí, prostě za čas prostě za 14 dní třeba klasicky nízkých než, než má přijet náštěva, že jo, tak se <glízí> tak tak prostě vlastně otřeme prach, že jo, a setřou se skříně že jo, v kuchyni a tak dále. tak tak vlastně koupelny se umyjou, že jo, taky s a A bereš máme to nějaký... případně, ale jako prostě nějakou i třeba právě tu rodinou, jako rodinou no. věc, že si navzájem prostě pomáháte, no, že jste no, prostě no. v té domácnosti no. dva. Prostě no. a a, a prostě Jo, berištą tak. Ja.